Laskavost prodlužuje život, tvrdí náš dnešní host Věra Doušová, která mimo jiné vede potravinovou banku a pomáhá lidem. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte v Radiožurnálu. Co je podle vás laskavost? Já nevím, laskavost bych řekla, že je takový postoj ke světu a k sobě. Když se člověk dívá blídně a s láskou. Jak na sebe, tak na celý svět, tak myslím, že to je ta laskavost. Takže člověk by měl mít rád i sám sebe, a pak z toho vychází i ten vztah k ostatním? Určitě to je moc důležité, aby člověk se mohl mít rád, aby k sobě mohl mít důvěru, aby věděl, že se na sebe může spolehnout a že, že stojí sám za sebou. To je hrozně důležité pro život. Tam se proto, že jste před, no, no to letí už před čtyřmi lety získala cenu Laskavec, tak to vás asi potěšilo. No spíš mě to překvapilo, protože jsem si říkala, že takhle věci se neocenují, že takový prostě člověk je a, a v podstatě takových lidí je mnoho. Já jsem v životě se setkala s mnoha laskavými lidmi a uh, myslím si, že to není nic zvláštního. Uh, zdálo se mi prvně, že vlastně to nemá smysl, taková cena, aby se udílela, ale ti lidé, kteří to zorganizovali, mě vysvětlili, že je dobré dávat dobré příklady, pozitivní a to se myslím, že je pravda. Jestli je takových lidí jako vy hodně, tak je to bohužel méně vidět, ale dnes je vlastně výročí a mluvíme o tom toho tornáda na Jižní Moravě. Vy jste tam taky pomáhali, jak na tu dobu, nebo jaké máte vzpomínky? No na jednu stranu strašlivé, když jsem viděla tu katastrofu, tak to by bylo zoufale. Nikdy jsem se s ničím takovým nesetkala. Měla jsem pocit, že tohle se může odhravat jenom na Floridě, kde už jsme na to zvyklí občas těch obrázků. Něco jiné je vidět to naživo a něco jiné vidět obrázky. Na druhé straně mě to zase potěšilo ta reakce celého národa, hmm lidé projevili obrovskou solidaritu. Říkala jsem si, že my Češi nejsme tak špatní, když se dokážeme v době nouze semknout. Bylo tam veliké množství dobrovolníků, kteří nechali své rodiny, svoji práci, jeli tam zadarmo pomáhat a dělali úplně všechno, co bylo potřeba. Objevilo se velké množství peněz na účtech, konkrétní materiální pomoci, takže musím říct, že na jedné straně to bylo strašné a na druhé straně jsem měla radost, že jako národ máme dobré srdce. Věřím, že do, to tedy většina našich posluchačů ví, ale pro jistotu, jak funguje Potravinová banka? No tak Potravinové banky fungují ve světě už asi 40 let. V Evropské unii je celý systém Potravinových bank, v České republice jich máme 15. V každém kraji nejméně jednu. Smyslem je předcházet plítvání potravinami. Děláme to tak, že od... Výrobců a od potravinových řetězců každý den svážíme potraviny, které jsou neprodané nebo neprodejné, dovážíme do skladu, kde je evidujeme, třídíme a vydáváme organizacím, které pečují o lidi v nouzi. Neprodejné, to je jasné, ale když takhle, není to třeba, že by už byly po spotřebě, nebo co to je za potraviny? Samozřejmě ne, no, musí být nezávadné. – Ano, asi ta neprodejné potraviny, to jsou ty, které mají nějakou chybičku, která ale není vadou na, na té konzumovatelnosti. Hmm. To znamená, mohou mít třeba nesprávně popsaný obal, můžou mít neúplně tu váhu, kterou inzerují, můžou mít poškozený obal, anebo se blíží doba expirace. Pokud se nepletu, tak vy jste byli první, kdo přišel s tím, že dáváte, vydáváte ty potraviny přímo potřebným. protože dřív to fungovalo tak, že to vždycky šlo přes nějakou neziskovou organizaci. Hmm, ano, my jsme s tím začali asi před pěti lety. Bylo to přesto, že v chartě... Evropských potravinových bank ta možnost nebyla, mm -hmm. ale my jsme viděli, že jsou lidé, kteří potřebují naši potravinovou pomoc a nedají se zařadit do žádné z organizací, které k nám jezdili pro ty potraviny. Tak jsme s tím začali. Prvně asi před pěti lety chodilo zhruba 50 lidí třeba týdně. S tím jsme ještě mohli pracovat, to znamená, mohli jsme řešit jejich nouzy, proč se tam dostali a jakým způsobem jim pomoci. Musím říct, že z těch lidí vlastně jsem vytvořila první pracovní tým. Stali se z nich skladníci řidiči hmm. a mnoho lidí prostě ten problém překonalo a zaplatilo své dluhy a postavilo se na nohy. A promiňte, mají třeba ti lidé větší pochopení pro ty, kteří přichází, protože už mají tu zkušenost? Ano, to, to právě byl ten první můj motiv, nejenom jim pomoct, ale najít lidi, kteří by měli empatii hmm. s těmi lidmi, kteří jsou v nouzi, aby viděli, že to nejsou žádní lumpové, že to jsou prostě lidi, kteří se dostali do životní krize. Nerad se na to ptám, ale přicházejí teď, protože těch příchozích už jsou stovky. Tisíce. Přicházejí i lidé, kteří zjevně nutně nepotřebují takovou pomoc. Ano, opravdu 90% těch lidí je, kteří to opravdu potřebují. Teď jsou to hlavně dvě sociální skupiny, seniori, většinou vdovy, vdovci a matky samoživitelky, které mají menší dítě než je tří leté, to znamená nemohou ho dávat do školky a nemohou pracovat. To jsou největší skupiny, kterým teď pomáháme. Ale je tam také skupina velmi malá, ale přesto skupina lidí, kteří nepracují, Ačkoliv jsou zdraví, nemají žádný problém, jsou v produktivním věku, ale zkrátka pracovat nechtějí. Oni k nám přicházejí s doporučením úřadu práce, sociálního odboru, že jsou v nouzi. Oni jsou v nouzi, ale je to jejich vina. A myslím, že bychom neměli tyhle lidi podporovat dlouhodobě. Řekla bych třeba půl roku je přiměřené, aby se našli práci, protože nezaměstnanost u nás není žádná. V loni jste rozdali 2500 tun jídla. Teď paradoxně máte nedostatek. Proč? No, teď máme nedostatek potom, co když začala válka na Ukrajině, tak jsme naopak měli jídla přebytek, protože se objevila veliká solidarity. Takže paradoxně, jak nám přibyly ukrajinské maminky, tak nám taky natolik přibylo potravin, že v měsících březen, duben květen jsme všem, kteří k nám chodili dávali daleko více. Než v minulých letech, ale bohužel, to skončilo. E, ta solidarita ta zvolně, zvolna opadla, mm. už jsou všichni unavení tou válkou. E, Zvýšily se ceny potravin, ceny energií e, a lidé se dostali do nouze, daleko větší než byli předtím. Takže paradoxně nám přibývá klientů a ubývá potravin. A protože proč ubývá po, potravin. Já si to vysvětluji tak, že lidé začali šetřit, mm. nakupují méně a tím pádem i řetězce nakupují méně potravin, to znamená méně toho zbývá. Ale měli bychom potrhnout, že Ukrajinci už k vám v podstatě nechodí. Ne, oni už úplně, my jsme jim hned na začátku řekli, že bude podporovat tři měsíce, že v cizí zemi mají tři měsíce na to, aby se orientovali, Našli si práci a začali vydělávat, oni také skoro všichni už pracují a teď k nám chodí jenom seniorky a maminky s dětma do tří let a těch je málo, to jsou desítky jenom lidí. Nedávno jste si posteskla, že výrobci v Česku nejsou zvyklí rozdávat neprodejné potraviny na rozdíl těch v zahraničí, čím to je? Já sama nevím, je to škoda, protože my spolupracujeme intenzivně s potravinovou bankou v Německu, v Sasku, a tam vlastně jezdíme pro potraviny, které dostávají od výrobců. Od výrobců dostávají tolik potravin, že nasítí nejenom všechny chudé v Německu, ale ještě mohou rozdávat a dokonce prosí České potravinové banky, aby si jezdili pro potraviny, což my samozřejmě rádi děláme. Oni říkají, že to není ani tím, že existuje zákon, podle kterého musí ty potraviny, které by zlikvidovaly z mnoha důvodů, že prostě vyrobili nějaký chabný, vadný mm -hmm. kus, ale že jsou ekologicky vyspělí, že zkrátka vidíš, že tou likvidací se ničí životní prostředí a že jsou rádi, když to mohou darovat. U nás bohužel k tomu tak zatím není, je to hrozná škoda. Stále jako společnost plítváme jídlem? Ano, plítváme moc. Já většinou dělám takové osvětové přednášky pro školy, pro organizace. Dneska třeba zrovna přijde k nám škola na exkurzi na přednášku. A všichni si myslí, že nejvíc plítvají výrobci, řetězce, sklady, doprava. Není to pravda, nejvíc plýtváme my spotřebitelé. Ne. Podle těch výzkumů, které posledních pět let se nemění, a jsou to výzkumy jak české, tak evropské. 30% toho, co spotřebitel nakoupí, tak vyhodí, což je šílené číslo. Jak funguje projekt neplítváme, vaříme. <laughs> to jsme vymysleli před pár lety proto, protože to, co, čím se nejvíc plítvá vůbec v Evropě to je ovoce, zelenina a pečivo. A v letních měsících dostáváme velké množství ovoce, zeleniny a někdy se v pátek stávalo, že jsme to nerozdali a viděli jsme, že do pondělí to nevydrží. A já jsem si říkala, není možné, aby potravinová banka, která má předcházet plítvání, sama plítvala. Tak jsme vymýšleli, co s tím uděláme. Začalo to tím, že jsme vařili marmelády, zavařeniny, čalamády. Nazvali jsme to zbytkoláda, že to je jako ze zbytků, aby v pondělí Zbytkoláda. To... Zbyt zbytkoláda. A pak jsme zjistili, že toho máme dost, že vlastně bychom uživili kuchyň, tak jsme ji začali postupně vybavovat a nakonec jsme udělali evropský projekt na podporu zaměstnanosti. Vzali jsme pět nezaměstnaných a máme kuchyni, která vaří a rozvážíme jídlo osamělým seniorům v oblasti. No vy právě sídlíte, myslím, ten sklad ve Zdibech uh -huh. a i proto jste asi začali to jídlo rozvážet těm, kteří se k vám nemohou dostat. No my jsme původně mysleli, že tam uděláme jídelnu, uh -huh. jenomže vzniklo to v době covidu, kdy i restaurace byly zavřené a tak jsme přemýšleli, co budeme dělat a spojili jsme se s místními úřady těch okolních vesnic a eh, oni to nabídli seniorům. Takže to už hmm. trvá několik let, tahle spolupráce a rozvážíme každý den teplé obědy seniorů. A propo, jak právě COVID poznamenal vaši práci? No, COVID byl pro nás takový trochu šok, protože e, za prvé přibylo klientů, e, bylo hodně nezaměstnaných, zvlášť v oblasti restaurací, turistického ruchu a divadel. Takže k nám najednou začala chodit jiná skupina lidí než dříve. A, bylo nám to líto, když jsme viděli, že pracovití slušní lidé, kteří umí uh, být zodpovědní za svůj život, kteří uh, prostě všechno platili, nebyli v dluzích, najednou se ocitli vinou covidu uh, v nesnázích. Hmm. Ale musím říct, že v té době uh, také těch potravy bylo dost, takže se nám podařilo, uh, podařilo všechny nějakým způsobem uspokojit. Dokonce... Dokonce jsme jako zavedli několik videových míst Praze, dokázali jsme to. Ne? Místo předseda sněmovny Jan Bartošek slíbil, že prosadí, aby těm, kteří darují uvařené jídlo, bylo odpuštěna DPH, tedy podnikatelům myšleno samozřejmě. Máte informaci, jak je tato změna daleko? Ještě to opravdu nevím. Vím, že kdysi byl podobný problém s darem potravin potravinomí bankám. A to bylo v době, kdy byl ministr zemědělství pan Jurečka a on mě velmi pomohl právě s tím, protože Česká republika byla je jediná, která měla ten demotivující zákon, že všichni, kdo darují potraviny, musí platit z toho daň, mm -hmm. zatímco když ji zlikvidují, tak to odepíšou a je Takže to bez daně. To Takže tohle to je vyřešil ještě ministr v té době někdy 80, 90 teda. Nebudu říkat rok, protože já jsem. Bylo to spíš už 2018, někdy zřejmě odhadu. Určitě. No, jak mohu pomoct já nebo kdokoliv z našich posluchačů? Jak no, se určitě, určitě jsou dvě formy pomoci, které opravdu. Lidé využívají, jednak nám můžete nakoupit a přivést trvanlivé potraviny do skladu v letněnech mm -hmm. v Toužemské ulici, kde je takový skladový areál, kde my každý den od 7 do 3 hodin nejenom vydáváme potraviny, ale i přijímáme od dárců. To, co nám nejvíc chybí, jsou právě trvanlivé mm -hmm. potraviny. No a také je možný přispět na náš sbírkový účet, který máme na svých uh, facebookových stránkách uvedený. Vyradoušová Doušová jeho hostem radio mluvíme o potravinových bankách ale teď se zdražuje nejenom jídlo, prakticky všechno, rostou a to závratně energií. Kam se mohou třeba maminky v nouzi obrátit? No tak jednak, jednak se obracejí na nás s potravinovou pomocí. Jednak existuje nadační fond z Nesnáze 21, kam se mohou obrátit žádostí o pomoc, když mají třeba problém s placením energií nebo nájmu na byt, nebo s dalšími problémy. A nadace je tady prostě pro ně. Hmm. Vy jako potravinová banka fungujete jako spolek, Vy řídíte tu pro Prahu a Středočeský kraj. Ano. Koordinujete práci nějak navzájem těch Určitě, určitě v republice existuje Česká federace potravinových bank, tam jsou předseda a ředitelka, předsednictvo se skládá ze zástupců některých potravinových bank, já jsem také v tom předsednictvu a určitě koordinujeme nové zákony nebo nové hygienické předpisy bezpečnostní předpisy, scházíme se asi dvakrát ročně uh -huh. na společné schůzi a valné hromadě a řešíme věci, které se týkají všech. No a pokud by někdo chtěl víc informací, může se podívat na Instagram nebo Facebook, kde uh -huh. najde jednoduše potravinovou banku a tam se rozvíjí uh -huh. všechno potřebné. Ano. A když se vrátíme do historie, co to je spolek sedm paprsků? A to, to už je hrozně dávná historie. No, to Vy jsem teď zaužil... oslavíte čtvrtstoletí. No ano. To jsem založila, když jsem ještě pracovala v nedaci Dětský mozek. Já jsem tenkrát vedla psychologickou poradnu pro rodiny pečující o děti s postižením a to byl způsob, jak najít různé dotační programy a pomoci těm rodinám, to znamená, že jsme jim pomáhali třeba respitní péčí, protože maminky, které mají dítě s handicapem, tak vlastně 24 hodin pracují a jsou úplně přetížené, vyřízené, takže jsme pro ně dělali respitní pobyty, potom se ukázalo, že v České republice je velmi složité získat zdravotní pomůcku, poté ji třeba vyměnit nebo opravit, nebo když někdo rozbije nebo ukradne, tak jsou lidé úplně bez toho, bez pomůcky, tak jsme začali dovážet ze Švédska zdravotní pomůcky mm -hmm. a další a další věci a k tomu vlastně sloužilo sedm paprsků. Potom se k tomu nabalovaly další projekty. Jak, nebo kudy vedla cesta k té potravinové bance? No, to je úplná náhoda. Potravinová banka nebyla v mém programu nikdy, ale e, nikdy, když jsem byla ředitelkou Olivovy nadace v Říčanech, tak jsem byla odběratel potravinové banky, potravin, protože jsem v té Olivové nadaci zřídila dům na půl cesty a asilový dům pro matky s dětmi. Takže jsem jezdila pro ty potraviny a viděla jsem, jak to, jako podle mě, špatně funguje jak tam nebyl prostě žádný, žádný, řád systém. A protože nejvyšší orgánem potravinových bank jsou valné hromady a ty jsou složené z ředitelů odběratelských organizací, no tak jsem na té valné hromadě řekla všechny ty výhrady, které jsem měla. A byla jsem zvolena do předsednictva a později předsedou, takže takhle to... Vlastně Jinými když víš, jak na to, tak to dělej sama. Tak asi, no. Dělejte sama. No, e, vy jste nastavila docela, ono to vypadá hezky pro zaměstnance, které, jak jste vysvětlila, už jste rekrutovala z těch potřebních, kteří si přicházeli mm. pro potraviny. E, Podmínky, které vlastně by se asi líbily i vám, pracovní, myslím, to znamená čtyřdenní pracovní týden? No, to bylo na začátku. Já jsem si říkala, že člověk, když má možnost pracovat intenzivně a tu práci udělat, tak by měl mít právo tu práci skončit. Stejně tak, že rád pracuje člověk, který má i dost času pro sebe, pro svoji rodinu. A tak jsem na začátku nastolila čtyřdenní pracovní týden a šestihodinovou pracovní dobu. A opravdu to bylo tak, lidi byli nadšení, pracovali intenzivně, nebyli prosto, neflákali se. Řekla bych, že se udělalo víc práce, než kdyby byla hmm. ta pracovní doba běžná. A to nám opravdu mnoho let vydrželo. Viděla jsem, že lidé chodí do práce rádi, že ji dělají rádi, že ji považují za smysluplno. Ale pak přišel covid. Všechno se změnilo. Okamžitě jsme museli najet na pětidenní pracovní týden, na osmihodinovou pracovní dobu. No a pak přišla válka v Ukrajině a z té osmihodinové pracovní doby se stala desetihodinová pracovní doba a z pětidenního pracovního týdne sedmidení. Ale musím říct, že naši zaměstnanci nějak nereptali, viděli, že je to potřeba a tak pracovali a opravdu měla jsem radost, že to chápu. Některé potravinové banky teď o prázdninách přece jenom na pár týdnů nebo dnů zavřou, jiné proč? My to neuděláme, protože my, když bychom zavřeli, tak ty dny, kdy nebudeme pracovat, nebudeme svážet potraviny z řetězců a ty potraviny tam zůstanou a budou se vyhazovat, likvidovat. A naším úkolem je předcházet plítvání. Takže já bych moc nerada, aby ten týden, dva nebo tři, co bychom nepracovali, ve všech řetězcích potraviny přišly ke zkáze. Mám ráda život a ničeho se nebojím předem. Každá dobrá věc musí dobře dopadnout. To je kredo našeho dnešního hosta Věry Doušové, vedoucí potravinové banky. Jak to bylo tehdy s pomoci českým krajanům po katastrofě v Černobylu? No to už je hrozně dávno. Bylo to tak, že po revoluci byl pan prezident Havel ještě se svým přítelem Mirkem Telem v Moskvě a tam k ním přišli čeští krajané s takovou peticí, kde bylo jenom asi 1500 podpisů. Psali o tom, že jsou potomky Čechů, kteří přišli někdy 1860 za půdou do Ruska a že teď jsou nedaleko Černobylu, jejich děti umírají na leukémie a další typy rakoviny, a že prosí o přesídlení zpátky do země svých předků. Oni si mě zavolali posléze a pan prezident říkal, Jestli bych nechtěla jako se toho ujmout, říkal, že to je doba, kdy nebude politická vůle k tomu přesídlení, protože horko těžko teď otuď lifrujeme ty Duchovnícké rodiny z Milovice a podobně, ale jestli se tím chci zabývat. Já, protože, protože, já jsem předtím pracovala v Sovětském svazu, jezděl jsem sedm let v Maringotce s Československým Lunaparkem jako učitelka, tlumočnice a ekonomka. Aha. A zrovna jsem se vrátila a říkala jsem si, že na východ už nikdy nepojedu, že už nebudu to mít zapotřebí, že je konečně svoboda. No tak, tak jsem řekla, že teda dobře, že se tam pojedu podívat, popíšu tu situaci s hodnotím a pak no, nějaký raport, že dám. No a to se stalo, jela jsem tam a musím říct, že ačkoliv jsem si říkala, že tím to skončí, tak to neskončilo. Dojela jsem do českých vesnic a byla jsem úplně okouzlená. Byly to čisté, krásné, opečované, sice chudé, ale opravdu pořádku vedené domečky se zahradama. Ploty stály, okna měla skla, byly tam květiny, všecko bylo krásné. Lidi mluvili takovou archaickou češtinou. Kdyby to samozřejmě byl plný hrobů, jako těch malých dětí a mladých děvčat, nevím, jak je to možné. A vládla tam taková jako sousedská pohoda. Večer, když sehnali krávy domů a podojili, tak přišli všichni na náměstí, sedli si pod lípu, vyprávěli, zpívali. No, takže já jsem odjížděla z těch českých vecnic s tím, že se toho ujmu že o to budu bojovat. Stále pořádáte letní tábory pro ty děti? Jo, několik desítek let. Letos taky bude ten tábor. Je to, je to prostě věc, která tenkrát byla hrozně důležitá, protože ty děti byly z prostředí, kde opravdu ta radiace pořád byla. A teď už je to spíš zase kvůli válce, že ty děti jsou ve válečném prostředí. Dokud, dokud to můžu dělat, tak to budu dělat. A organizujete i festival pro krajiny, ale to je z celého světa. Je to 15. ročník letos? No, no, letos bude 15. ročník. Je to tak, že jezdí krajiny opravdu z celého světa. Je to moc příjemné, protože to vlastně byl jejich nápad. Já jsem kdysi na nějakém svazu, sjezdu krajanů promítala film, který jsem udělala dokumentární film o krajanech, myslím, že v Ukrajině nebo ve Švédsku, teď nevím. A oni tenkrát o co za mnou chodili a říkali, kdybychom tak mohli předvést, když my tu češtinu pořád jako se učíme, tančíme české tance, zpíváme české písně, pořád přešíváme ty kroje, které přinesli naši předkové. To bychom tak rádi ukázali světu, že tu českou vlastní tradici máme pořád v srdci. A já jsem říkala, a líbilo by se vám udělat festival? A oni říkají, no ano. Tak jsem vlastně ten první festival zahájila, od té doby to trvá. S věrou doušou jsme před chvílí mluvili o Mezinárodním krajinském festivalu o 15. ročníku. Kdy a kde se odehrá letos? Letos to bude od 16. do 18. září, to znamená pátek, sobota, neděle jako tradičně. Pátek vždycky přivítáme krajany v Senátu parlamentu České republiky. V sobotu odpoledne většinou o dvou hodin vystupují na Sadoměstském náměstí a v neděli odpoledne v Dolních Chabrech. A přijíždějí zase mladí lidé, to je myslím povzbudivé. To se mně moc líbí. Za ta léta, co ten krajenský festival existuje, se ty spolky omladili. Ti předsedové říkají, že to je proto, protože dostali příležitost k tomu mezinárodnímu setkání a k tomu kontaktu s ostatními soubory, protože když začínali, tak to byly opravdu seniorské spolky a dneska vlastně převažují mladí lidé. Odkud přijíždějí? Přijíždějí vlastně z mnoha zemích z Evropy a výjimečně někdy i mimoevropští. Ti mimoevropští to jsou většinou. Z Jižní Ameriky, z Brazílie, z Ameriky, ze Spojených států a evropští to jsou Chorvatsko, Slovensko, Ukrajina, Maďarsko, Francie hmm. a Belgie. Když se vrátíme k potravinové sbírce, jsem chtěl říct, a na to se chci zeptat, do jaké míry vám tyto akce pomáhají jako potravinové bance? Sbírky jsou pro nás naprosto důležité a zásadní, protože to, co na té sbírce získáme, to jsou trvanlivé potraviny. Mm. A my každý den svážíme čerstvé potraviny z obchodů, to znamená pečivo, ovoce, zeleninu, mléčné výrobky, ale trvanlivé potraviny dostáváme skoro nikdy, takže máme pouze ze sbírek a ty sbírky jsou fakt pro nás životně důležité. Mluvili jsme o tom, že i jednotlivci mohou pomáhat, čili teď aktuálně, když jste si postesla, že těch potravin není tolik jako dřív. Co je potřeba nejvíce? Nejvíce opravdu ty trmadlivé potraviny, těstoviny, rýže, cukr, olej, konzervy, paštiky, dětské přesnídávky. – Nemáte nějaký recept na tu zbytkoládu, jak jste o ní mluvila? <laughs> – ne, <laughs> ne, to není recept, to prostě z každé sezónní zeleniny, které je moc a o které víme, že by se zpátku do pondělí nedožila, tak jí čeká osud zbytkolády, to znamená pokud je to ovoce, tak s ní uděláme kompot nebo zavařeninu. Pokud je to zelenina, tak nějaké čalmády. Je to vždycky případ od případu. Takže zavařovat se bude i dnes, protože máme pátek. Povězte mi, paní Doušová, jak to děláte, že máte tolik energie na tolik činností? <laughs> to já nevím. Je to tak, že dělám věci, které mě baví a snažím se nedělat to, co mě nebaví a umím odpočívat. Jak? To je taky důležité. Je to důležité, jak odpočíváte? No já odpočívám hlavně plaváním. Já hrozně ráda mám vodu a tak to využívám, ale odpočívám i jiným způsobem. Zkrátka umím si to užít. Přemýšlel o tom, kde se ve vás vzala ta potřeba pomáhat? <laughs> já nevím, já myslím, že to je přirozená lidská potřeba, že to je potřeba každého, ale někdy mají lidé tolik starostí, že prostě na tohle už jim nevíde čas a já se snažím žít s radostí a a nějak se mi to daří. Možná, že mám jenom štěstí. Bylo mi potěšením se s vámi setkat. To byla Věra Doušová, ředitelka potravinové banky pro Prahu a Středočeský kraj. Moc za váš čas, za vaši práci. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.